Ahoj lidi, vítejte u nového videa. Dnes to bude o tom, jak jsem jel na školní veletrh se svým hobby koněm. Užijte si video. No teda, rozhodovala jsem se dlouho tady mezi touhle paní, která je teď nově obsedlá a je prostě celá taková strašně hezky vánoční, anebo tady mezi Albínkou, která má také zaplatný čop a je jako hezká. Takže pořád se ještě rozhoduju, ale no, nevím, taky to vypadá, že bych se vzala jí, protože ona je hezká a to, takže i jako z toho pohledu není vůbec ošklivá. Takže jelikož jsem byla bezradná, tak moje nejlepší kámoška vybrala Albínku a vypadá, že jí mám také rozpustit copánek, takže teď vypadá asi nějak takhle. No, myslím si, že to bude vypadat hezky. Ještě nějak ozdobím, ať jsme na to připravený. A asi nejprve vyčistím a dám mi asi tady tu uzdičku. No a já už mám také Albínku připravenou. Má také zaplet copánky. Tady jsem mi také přidělala srdíčko. No a myslím si, že budeme ready. Jestli chcete to znovu, tak je tady paní. Teď jsem to přinesla. To tam dopadlo. Děkuji za pozornost.